Tak je tu Líne. Ano. Jsme na náměstí v Českém Krumlově. Ano. Jak se ti to líbí? Je to moc hezký. Jo. A není ti zima? No, zima mě trochu je, ale vždy jsme se měli. Jo, to je pravda. A je to tady krásný. Ano. A mě by zajímalo, co se nám nelíbí. Nelíbí se nám vlastně, že tady třeba mají tojku na takovémhle krásném náměstí. Ano, protože na druhou stranu my chápeme, že tady pracujou. Ale tojtojka jako to úplně trošku víc kazí, že jo? Přesně tak. To bychom nechtěli. Ano, závěr určitě ne. Závěr určitě ne. Ale zima je pěkná, co? Zima je pěkná, snížek je pěkný. Když se takhle pootočíme, tak my jsme byli svědky romské svatby, ano. Že? A dobrý, chtělo se ti tancovat. No jistě. Ty Vado, za tebou vidím takovou tu kašnu nebo morovej sloup taky, ano, že jo? Ano, o tom budeme mluvit. O tom budeš mluvit v reportáži? Ano. Ty Vado, jak takhle tě otočím, otáčej se se mnou, ať vidíme i tu tojtojku, že jo, která je za tebou. Hornou tojku, ano. Ano, přesně, teď na tebe kouká tak jako hezky. No, to je úžasná, viď. To je božská strana, ti otočím takhle celý. Přesně tak. Ale na každopádně Český Krumlov nádherný. Ano. Takže vracet se sem vždycky? Určitě. Takže líbí se ti hodně? Moc. A kolik jsi toho už natočila, mě řekni? Trošičku. Málo. Málo, ale ještě natočíme. Tak držím palce, čau. Jo, díky, čau.